Západní Čechy a Plzeňský kraj mají obrovskou historii hornictví. Je tady hned několik zajímavých muzeí a my jsme se tentokrát vypravili do Plané, kde se dostaneme i pod zem. Velká část muzea je v podzemí, takže se návštěvníci mohou částečně vžít do pocitu horníků, i když tady jsou prostory neobvykle vzdušné, velké i široké. Kdysi totiž tato průzkumná štola sloužila jako sklep zdejšího pivovaru. Co tu tedy lidé uvidí? Uvidí dvě expozice. Uvidí tady tu podzemní část, který vlastně máme techniku, kterou jsme používali na uranu, to znamená vrtací mašiny, bagry, vozíky, ale taky dýchací přístroje, sebezáchranný přístroje, všechno to, co vlastně jsme tam používali. A pak máme další venkovní expozici, kde jsou zase, bychom řekli, takový ty citlivější materiály, které nesnášejí to důlní prostředí. Chloubou a hlavním lákadlem Hornického muzea v Plané budou letos oživené prohlídky. Vždy o víkendu tu nadšenci budou ukazovat exponáty v akci. Stlačeným vzduchem probudí k životu třeba bagr, nakladač, zbíječky nebo takzvaný škrabák. Jak už zaznělo, zdejší štola je jen průzkumná a nikdy se tu netěžilo. Přesto návštěvníci uvidí a pochopí, jak horníci cenné nerosty hledali, poznali a dostali ze země. Těžilo se tady stříbro, olovo a další rudy, tak jako měď. A samozřejmě od roku 1950-52 se vlastně tady v té lokalitě od Zadního Chodova po Tachov a nahoru až k Dyleni těžil uran. Podzemní i nadzemní expozice tedy ukazují práci horníků v různých dobách, jejich nástroje, slavnostní i pracovní uniformy a také to, jak vlastně vypadají vytěžené nerosty před zpracováním. Můžeme si tu také poslechnout, jak reaguje Geigerův počítač na radioaktivitu různých hornin a kovů. Proč tu vlastně muzeum vzniklo? Horníci je taková zvláštní profese, když vlastně dotěží všechno, se zlikviduje, horníci odejdou anebo se rekvalifikují na něco jiného a po pár letech nikdo ani neví, že tady nějaký ten horník vůbec fungoval, že tady byl uran nebo že tady bylo stříbro. To mi vnuklo, bych řekl, tu myšlenku, že bychom taky mohli něco vybudovat, který by připomínalo jak tu starou středověkou hornickou historii, tak i tu novodobou, kdy jsme tady těžili v okolí uran. Hornické muzeum v Plané je zajímavé hlavně tím, že většina techniky, která je tady vystavena, skutečně funguje a místní nadšenci vám ji rádi ukážou v chodu. Tak se přijďte podívat.